Čet. It's time. Na další Girl Talk. Slay. A nevím, co přijde tohle za youtuberku. Zjistil jsem, že to je velká youtuberka docela. Čet, reálně to třeba bude dobrý, že tam jsou zajímavá témata. To je... Here we go again. Nádherné intro. Co ti jebe, jaký beat? Zapínám. Doufám, že mi tak baterka vydrží aspoň chvíli. Jestli tu ty děcka budou řvát, tak budu Karen a zařvu na ně, ať neřvou. Ahoj všichni, vítám vás u mýho nového videa. A dnešní video... Čet hlasitost ok. Po třech letech Girl Talk. Já jsem tady ten koncept videa milovala asi jako... Milovala jsem skeče. Já ho miluju taky, ten content. Tady to si myslím, že to jsou takové jakože tři koncepty, které prostě jsem strašně ráda točila, i vy jste je měli rádi. A teď nemám úplně jako koncept videí, který... Kamu, kež bych měl takhle čistý pozadí na videa, prostě koukej na to. Kež by to u mě bylo takto clean. Holy. By byl jako nějak novej. A tak jsem se vás zeptala, jestli byste chtěli znova Girl Talk a spoustu z vás odpovědělo, že jo. Takže... Here I am. A taky srdíčko. Srdíčko. Lásku okay. Posílám. Zeptala jsem se vás, abyste mi psali otázky, které třeba jakoby nebyly v minulých Girl Talkách. Každopádně spoustu z vás zajímá to podobné téma. Jsou to nějaké otázky, které jsou jiný, ale nějaké... Čiže dobře říkám, věci jako ženská masturbace možná přeskočím, protože si upřímně myslím, že k ním asi nebudu mít úplně co zajímavého kontentově dodat, ok? Jsou jakoby pořád tu stejný, takže to dopředu. Můžete jakoby porovnat tak, že můj názor v 18 byl třeba trochu jiný, jak můj názor teďkon. Na to máš až moc peněz, tak to udělej, ne? Už mám moc peněz na to si vyloženě rozbourat byt a celého zrekonstruovat, nebo či to není můj byt? Co to vofluješ? Na 20, protože prostě člověk se mění, člověk se vyvíjí. Takže jdeme na Girl Talk po třech letech. Tohle je vlastně Girl Talk part 4 po třech letech. Čiže měl bych někdy udělat boy talk? Měl bych někdy mluvit o mužských problémech, jako je například... No to je dobrá otázka. Jako první to mám, používáš menstruační kalíšek, jaký na ně máš název? Tak dobře, to je to téma, co říkám, co skipu, že k tomu fakt jako... Hele, sorry, to i kdyby se tak snažil, tak tomuhle jako nebudu mít úplně asi co dodat. I mi to přijde takový... Ještě to si myslím, že je hodně individuální věc, jak se tady... Ale věřím, že pro ženy je to zajímavý téma, ale říkám, jak tomu asi to úplně nemám co dodat. Měl by se udělat gay talk? Jo. Třetí? Kde je druhá? Já jsem myslel druhou otázku. Já jako přemýšlím, protože já si musím vydělat ty žiletky a úplně takže... Jestli jste se jako ještě nikdy neholili tam dole, tak se nemusíte bát. Žiletky, já už jsem myslel, že mluví o Peaky Blinders na chvilku. Není to vůbec nic těžkýho. A samozřejmě chápu, že když se třeba jako holí ty holky poprvé, tak je to prostě takový scary. Čedy, když se muži holit se tam dole, je naprosto v pořádku. Dokud si nepořešete koule, ale pak to není v pořádku. Si koupit vážně dobrou žiletku, nebo prostě když třeba vidíte... moje mamka byla v tom vždycky otevřená, takže ona jakoby, mohli jsme s ní mít jako otevřený konverzace, ale oholení jsem se s ní o tomhle nikdy nebavila, kort oholení. Aha. Já nevím, jak to mám říkat. Kam máš mega cute vlasy, chceš to jít ukázat, nebo ty jsi namalovaná, co? Ne, ale mega cute vlasy. Další žena. Kamo, kdy jsi poprvé oholila svoji pipí? No já třeba ve 13, ale já jsem říkala, že já jsem neznala prostě jak žiletky fungují, takže jsem si vzala manikurní nůžtičky a ustřela jsem si ty dlouhý chloupky tam dole. Udělala jste někdy, nebo jsi šla rovnou na žiletku? Něčeho jsem ne, u podpažníka. To s tím nedokážu relatovat. Buď u podpažníka, nebo to nechápu. Někde. Kecáš manikurní nůžtičky. No, ale já jsem si to mohla ohlet třeba v 11, ale protože mě začalo přece menstruace strašně. Radši se neukazují bez make-upu women. Čet, vy rádi urážíte z ženy, ale doslova některým z vás nepomůže ani make-up. Ani jedna cesta do Turecka, kde vám nastřelejí vlasy a vyměnějí zuby, ani to vám nepomůže. Takže čet, hele, uskromněme se, ok? Brzo. Já určitě začala menstruace brzo, takže vlastně jakoby... Ale ty jsi se mnou nikdy nebavila o holení, takže jsi to taky prostě jako... Taky si vzala manikurní ručičky a zkoušela to. Ok. Já se tam ptala, teď si mnou skočit do HM-ka, protože já si chci pět nějaký top jednoduchý černý. Oh my god, HM obchod. Pupinky na zadku. Pupinky na zadku nemám.
Teda doufám. Já jsem tady s tím nikdy problém neměla, ale Julča s tím... Ok, če pupinky na zadka se taky můžu skipnout, to je... Na tím jsem ani nikdy nepřemýšlel, ty vole. Na tím jsem nikdy nepřemýšlel ani jako u holky, že bych si řekl, ty vole, kámo, ta týpka má na prdeli pupínky. Wow, red flag. Na tím jsem nikdy ani nepřemýšlel, abych pravdu řekl. Friends with benefits. Let's go, konečně dobrý témata. Let's go. Protože tohle ta epizoda si myslím, že je zrovna vážně jako super. Friends with benefits, jaký na to mám názor? Já si myslím, že Friends with Benefits nikdy prostě nevydrží jenom tady v té fázi a pak prostě stejně se ten jeden nebo oba dva zamilujou. Hele, já nemám s tímhle zkušenost, ale myslím si, že to je hlavně o komunikaci, kdy si ti dva prostě řeknou, hele, budeme spolu jenom spát a prostě zůstane to u toho. A bude tam jako fakt transparentní komunikace v tom, že hele, fakt jako bude to prostě jenom takhle a hotovo. Jasně, je možný, že někomu tam jako ty city můžou třeba převládnout a že začne cítit něco víc. Nicméně, dokud je tam prostě ta čistá komunikace, tak pořád jako můžeš mluvit třeba i o nějaké eventualitě jako toho vztahu. Nicméně, podle mě jako přátelství s výhodama jako asi ani není jako něco, co by podle mě mělo vydržet nějak jako na dlouhý léta. Nemyslím si, že můžete jako... Máš friends with benefits? Ne. Já mám hrozně náchylnou povahu k tomu se strašně jednoduše zamilovat. Mně stačí, když holce podržím dveře a už doslova vidím, jak spolu máme 4 děti, takže já, kdybych se s někým jen tak vyspal, tak ty vole, na tu holku budu další měsíc myslet podle mě, takže já na tohle úplně nejsem build. S někým prostě spát a trávit s ním čas. Dobře, Biggie, ale máš nějaké kamarády. Čet, what the f- A vlastně jako nevyvinout si žádný city. Každopádně jako jestli vám to vyhovuje, you can try, girl. A uvidíš prostě. Myslím si, že u spoustu tady těch jako... Můj strejda byl friends with benefit. Če, dobrý, některý z vás byste potřebovali profesionální pomoc. Vždycky tam bude ten jeden, co se zamiluje tebe. Ale jak říkám, já nevím, já v tom upřímně nemám zkušenost, takže nedokážu to posoudit. Takhle to vnímám já jenom z nějaké třetí impostorské strany. Něco víc cítit, například jedlo. OK? Jo, jo, určitě v tom vztahu začneš něco víc cítit a to něco bude jídlo, jo, jo, čili jo. Párů nebo u spoustu lidí, kteří se jako rozhodnou tady to vlastně jako začít dělat, tak se vždycky pak z toho stane něco víc, nebo naopak. A co ta z toho klubu Fibize? No však to je ono, mě jí stačilo vidět a myslel jsem na ní 2 dny a to jsem na ní ani nepromluvil, chápeš? To úplně skončí, protože jeden chtěl. Jo! Můžeš mi to jenom poslat pak na mobil. Jo! Dobře. Protože si myslím, že jeden se zamluvil, ten druhý to nechtěl, takže se pak prostě jejich kamarádství a zároveň i vlastně ten vztah nebo cokoliv, co měli mezi sebou, tak prostě skončí. Takže nevím úplně, jestli je to něco jako co má vlastně jako smysl, protože láska je pouze manipulace mysli, aby si se rozmnožil a rosel své sémě. Zajímavé, pane Top G. You know. Já bych se prostě do toho kluka zamilovala asi. So, yeah. Dví se mi kamera a já ji asi zabiju. Same. Ale jako do holky, či do holky. Like, I'm literally gonna fucking cry. Tvůj názor na stryje, miluju stryje. Stryje jsou hot. Stryje se mi strašně líbí, mají úplně všichni. Ale upřímně, pokud někdo říká, že stryje jsou red flag, tak je podle mě divnej. Nebo než sry. Většina z nás sry, no sry. Když třeba jdete do fitka a... Tak než friends with benefits radši do volného vztahu, ne? To zas ne, protože i ve volném vztahu máš podle mě vůči tomu druhému už jako nějaký závazky, za to, že když prostě... spolu jenom spíte, tak tam ty závazky by se dalo říct jsou prakticky nulový. Jo, ale v momentu, že je to volný vztah, tak pořád je to základ toho, že to je vztah, i když je volný. A zvětší se vám tělo, nebo prostě narostou vám svaly, tak se vám taky můžou dělat prostě stryje, nebo dělají se stryje, já už nevím, jestli dělají všem. Každopádně je to prostě normální, protože ta kůže se prostě jako zvětšila, ty svaly se zvětšily, takže ta kůže se prostě natahuje. A já si říkám, proč mi pořád nedělají stryje na bicepsu. Je prostě hezký, vaše tělo dospívá, mění se a nebude pořád jako baby smooth, jako když jste byli prostě 6letí děti. Mě upřímně vždycky víc na mě vadila celulitida jak stryje, takže tak. Ale... A my máme volný vztah s tebou, že to je parasociální vztah, to si pletete. Já třeba nevím, já jsem třeba viděla video, kdy jako
celulitída nikdy nebyla jako problém, až nějaký chlap před, nevím, třeba 50 lety prostě řekl, že jako to není hezký na ženských tělech. Jakože vždycky je to chlap, který prostě nám dá nějaké jakože insecurities. Já bych řekl, že všeobecně to může být věc daná trendama a neřekl bych, že to je něco, co musíš vždycky nutně zavíst třeba chlap. Stačí, aby se společnost rozhodla, že nejsou pěkný košile a najednou by každej tě disoval za to, že nosíš košile, i přesto, že třeba 5 let zpátky by to bylo úplně normální, chápeš? To prostě stačí, aby se zavedl nějaký totálně dementní trend. Všimli jste si toho? Cellulite doesn't actually exist. Do you know these men? These two blokes created cellulite. And it was in 1968 when Vogue magazine wrote about their work and made it mainstream. Where men's connective tissue is often stronger, women's is weaker, which creates that dimpled effect, which really does highlight how ridiculous it is that a topical serum or cream could somehow change this. So the blokes were wrong. There is no cure because there's actually not even a problem to fix. Názor na to, když kluk má problém s váhou holky. Ale pokud je to na začátku vztahu a fakt tě sere ta váha, tak s tou holkou nechoď? Asi. A pokud je to, že třeba přibere v průběhu toho, tak hele, pořád je to její tělo, její rozhodnutí. Ale pokud je to fakt jako hrozně sere, tak se s ní třeba rozejdi, ale jako té holce do toho nemáš prostě co kecat. Jo, víš, do toho reálně jako... Můžeš jí třeba říct, že ti to jako... vadí nebo něco, nějakým jako podat to nějakým normálním způsobem a ne jak čurák, ale prostě můžeš třeba něco navrhnout a to je celý, co můžeš udělat, nemůžeš tu holku do ničeho nutit, jo? Můžeš se s ní možná tak rozejít, když je to hodně, hodně štve, ale to je prostě celý. Ok. I got some experience in this. Je to strašně hnusný z jeho strany, protože prostě představte si, že vy prostě trávíte čas nějakým klukem, který se vám líbí a jako pomalu vlastně se jako dostává do takový jako honeymoon fáze, kdy prostě chcete s tím člověkem být, prostě chcete si s ním psát, chcete s ním trávit čas a ten člověk vám prostě potom řekne, že seš tlustá, měla by si prostě zhubnout, tvoje se na zemi nelíbí, máš celý tý... Ale zase, jak říkám, pokud jako se s tou holkou dáš dohromady už, když tak vypadá, a až po nějakým čase ti to začne vadit, tak seš jako reálně dement. Jo, tak prostě, tak ty vole, tak se s ní neměl vůbec začít chodit, když tě to sere. Ale, jak říkám, pokud třeba přibere po čase, tak jako, neřekl bych, že je nutně špatně, že ti to třeba může vadit, že zase máš třeba, že seš zvyklej na nějakej... a na nějaký fyzický proporce té holky nebo toho člověka, to teďka to samý platí i ze strany holky u mužů, ale podle mě prostě je normální, když to, že někdo změní nějakou fyzickou vizáž, že si na to třeba prostě nezvykneš hnedka, nebo že ti to třeba může vadit. Ale jak říkám, v tomhle jako jsou za mě jenom dvě rozhodnutí. Buď to tě to sere natolik, že kvůli tomu ten vztah ukončíš, anebo navrhneš nebo to prostě té holce navrhneš, nějak se o tom popovídáte, ale nemůžeš jít do toho kecat, jo? Pořád je to její tělo, její rozhodnutí. Jdu a prostě nebudu s tebou spát, protože chci někoho, kdo váží 45 kilo. Ale já třeba, když jsem ještě dřív byl s Klárou a doslova Klára se mnou dřív byla, když jsem vážil 68 kilo a potom i když jsem vážil 78 kilo a ona třeba říkala, že jí to prostě jako... by to nevadilo a že jsem se jí prostě líbil jako prostě ačti tak, ale i mně to prostě přišlo jako blbý k ní, jo, že nejenom, že mě osobně to sralo, ale říkal jsem si, že prostě je to ty vole blbý k ní, že prostě začala chodit s klukem, který prostě vypadal normálně a prostě jo, měl docela v pohodě postavu a musela prostě chodit s někým, kdo žral pořád jenom sračky z Voltu. Takže v tom jako jsem to zase vnímal jako špatně vůči té partnerce, že jo, ale tomhle prostě asi záleží, jak říkám, prostě komunikace je klíč. Tak to je postupný, to si člověk na to zvyká. No jako zvyká, ale ve finále prostě si jako všimneš, že někdo vypadá jinak, že jo. Obzvlášť na mě, já mám postavu, že na mě jde každý kilo hrozně vidět, ale jako já fakt, když jsem měl těch 10 kilo víc, na mě to šlo brutálně vidět, ale jako všude, jo.
třeba můj brácha, když hodně přibere, tak on na něm to vidíš třeba v těle, ale na obličej to na něm nepoznáš jako vůbec. Na mě, já třeba když přiberu, tak já prostě na mém obličeji to je brutálně vidět. Mám prostě pak tlustou a bucatou, vole, držku jak, jako prase, to je hrozný. A dvojTV za to, že jsi se stal tím, co jsi teď? Děkuji, děkuji. Actually, jsem málem, vole, řekl čenglijský výraz a řekl jsem supportive komentář. Můj zubnout, ale mě tolik nevadí, abych musel odejít, tak nevím, co dělat se svým životem. No, Kraftore, jsem si svým s někým i, ok, ještě tam jsou nějaké mezery, na kterých se dá pracovat. Ale holky řeší výšku, která se nedá změnit, ale nadváha se změnit dá, takže nevím, no. Tak já u holek taky jako řeším výšku. Nebo jako ne nějak moc, ale samozřejmě, kdyby byla holka, co je ty vole třeba o 10 cm vyšší jak já, tak jako bych do toho asi taky úplně nešel, že jo, chápeš? To bych zase neřekl, že je něco jako špatného. Akorát prostě tu výšku řeší jinak jak my. Jaký rozdíly jsou muži svině, protože nechtějí mít tlustou holku, ale holky jsou alright, kdy si můžou vybírat výšku i osvalení kluka. No ale tak to ty si můžeš u holky vybírat taky. A to jako ani v jednom aspektu to není svinská věc, je to prostě nějaká osobní preference. A pokud ty máš pocit, že sám splňuješ jako nějaký fyzický kritéria i pro tu druhou osobu a takzvaně jako si nekladeš až moc velký nároky na to, jak vypadáš, tak klidně měj ty vysoký nároky, proč ne? I z postelí. Každýho to... Krása je objektivní, protože hledáme krásu v praktičnosti a zdraví, proto jsou silnější čelesti více atraktivní kvůli silnějšímu zkusu. Nadváha nám často skrývá rysy v obličeji, co se dá zdá méně atraktivní. Jo, jo, to je pravda. Může jako zasáhnout úplně jinak a myslím si, že by si občas hlavně kluci měli dávat pozor na to, co prostě říkají. Jakože jestli chceš někoho, kdo má 45 kilo, tak si nezačni nic holkou, která prostě má 65. A já si prostě nedokážu představit, že bych jako chodila s nějakým klukem a že bych mu prostě řekla jsi prostě hnusnej a tlustej. Jakože já to vnímám vážně u 90%. Jenom... Jo, prostě jako, hele, pokud ti ten člověk nepřijde fyzicky atraktivní, tak s ním prostě nechoď a nečekej, že se do něj nějak záhodou zamiluješ a začne se ti líbit časem. Prostě pokud se ti nelíbí hnedka zprvu, tak prostě a necítíš to, tak do toho nechoď na sílu. U chlapů nebo u kluků, který to prostě říkají svým holkám. Ale mně přijde, že my jsme vždycky ty, kteří se prostě jako zamilujou, takže vlastně jakoby toho člověka prostě přijmeme úplně se vším a vlastně jelikož se nám líbí jejich osobnost, tak se nám automaticky prostě začne líbit ten vzhled, ale mně přijde, že u kluků oni si prostě chtějí vytvořit z vás vlastně takovou jako dokonalou postavu, ale prostě tak to do prdele nefunguje. Jestli chceš někoho, kdo má prostě, kdo je takhle hubenej a krásnej... Hele, jak říkám, každý má jako ty kritéria svoje a je to hlavně tady v tomto obou strany, že jsou kluci, co mají vysoký nároky a stejně tak jsou ženy, co mají úplně jako šíleně vysoký nároky, že jo? Tebe, tak si... Některý ty klipy prostě nějakých random Američanek, co prostě ty vole ve 20 říkají, že ideálně kdyby jejich frajer vydělával třeba 200 tisíc dolarů ročně, jo? Prostě úplně to jako nereální očekávání. Jo? Říká to prostě týpka, která je solidní 3 z 10. Tak prostě proč začínáš chodit s někým, kdo prostě tak nevypadá? Umíte si představit, že by holka řekla, tvůj tvar postavy nebo tvůj typ postavy... je na takovém pátém místě v mém žebříčku, protože bych chtěla někoho vyššího, někoho namakanějšího, chytřejšího, jakože... Jo, ale zase neexistuje něco jako perfektní partner. V tomhle, že si vždycky najdeš něco, co, chápeš, budou tam jako nějaký mezery. A právě o tom je ta komunikace, aby ty mezery, co jsou, tak se prostě vykompenzovaly něčím jiným. Proč teda s tím člověkem chodíš, když prostě máš v hlavě totální hovno a nevíš, jak se jako k tomu druhému člověku chovat? To asi všechno, co můžu k tomu říct. Jdem na další otázku. Jaký máš názor na piercingy? Piercingy se mi líbí. Čet, zavřu si okno a vrhneme se na to. Jediný, co já osobně bych řešil, jsou piercingy v nose. Ty osobně se mi nelíbějí tolik. V momentu, co máš třeba takový ten piercing, že ho máš jako takhle třeba na boku nosu, tak to je za mě v pohodě, ale... Zase, jako je to osobní preference, ale já většinou, když jsem viděl nějakou holku, co měla prostě piercing uprostřed nosu, mně se to, neviděl jsem holku, u které by se mi to líbilo. U které bych si řekl, že ta holka vypadá líp s tím piercingem, jak bez něj. Ale hele, to je prostě nějaká osobní preference. Ale já bych se asi někdy žádný piercing jakoby nedala. Já jsem měla druhou náušnici jsem měla tady v tom uchu. A celkem se mi líbí ty, no takhle ty, jak se tomu říká,
septu, nebo jak se to říká, ani nevím, jak se to říká, ale prostě tady ten piercing takhle u nosu, to se mi líbí, ale asi bych se to jako někdy nalila. Moje ségra má piercing v pupíku a teď on se nechala píchnout zase na ušnice. Aftercare po sexu. A můj aftercare po sexu je, že se jdu vychcát. Miluji tu otázku. A je šílený, kolik lidí na TikToku dělá prostě videa o tom, jak vlastně nedostali žádnou aftercare. Potom se prostě vyspali se svým klukem, nebo prostě se svojí holkou, se svým partnerem. Počká, on to myslí takhle, já myslel, že to je otázka jako aftercare, co ty jako děláš jako pro sebe. Z mojí zkušenosti... Tak to je jedna otázka. Já si myslím, že to je důležitý, já bych prostě chtěla, aby jako ten kluk se prostě choval nějak jako hezky, potom jsme se spolu vyspali. A prostě když ty lidi pak jako jsou třeba na mobilu, ani se spolu jako nebaví, to mi přijde úplně jako... Ale jestli třeba jakoby máte tady s tím problém ve vztahu, tak si myslím, že je důležitý komunikovat s tím člověkem. Jo, přesně, přesně. Že každý to má nějak jinak a každý může být jako na to nějak jinak jako navyklý, že třeba z předešlých vztahů plácnu, ale asi záleží, jak je k tomu každý postavený, co je zrovna ty vole za část dne, jestli je večer, noc, odpoledne, ráno a co tomu předcházelo, chápeš, jako, že ten kontext tady v tomhle jako hraje trošičku jako větší roli, ale všeobecně bych řekl jinak, že asi jako souhlasím. A říct prostě, hele, tohleto mi nepřijde OK, myslím si, že bys jako měl ke mně být jako... Ty holku prostě pochčeš, chápeme. Či what the fuck, zvěříkám, jeb vám! Milejší potom, co spolu vyspíme, nebo prostě, já nevím, obejmout mě, dát mi pusu, cokoliv, ale něco. Ne prostě jenom bum bum bum, done a nic. Takže jestli prostě vám tohleto chybí. Kámo, sorry, ale pusa ve vztahu je mnohem lepší jak sex. Ve vztahu, jestli to nemáte. Tak si myslím, že je hlavní s ním mít nějakou konverzaci o tom prostě, že je to pro vás důležitý a myslím si, že to prostě je důležitý, je to prostě jako hezký, když si spolu vyspíte a pak, já nevím, je tam nějaký cuddling and stuff like that, je to prostě hezký. Hele, správná aftercare po sexu je taková, že si lehnete spolu do postele a podíváte se na Checkloudův stream a rozbor na to, proč se freshmeni rozpadli. Mám hrozně špatnou posture a... To je doslova pro mě, to je doslova pro mě, špatná posture. Už nevím, co s tím, girl, já reálně pořádím tak. Já doslova celý stream sedím takhle. Takhle sedím doslova celý stream. Je čas to napravit. Je čas se změnit chat. S novou židlí se zlepší můj posture. Ale jako já minimálně se to snažím myslet, když jsem třeba venku někde prostě, tak se snažím myslet na to, abych jako měl nějaký normální posture, ale... Chce to práci. Jakože já vždycky sedím takhle a pak si prostě uvědomím, že se mi tam reálně dělá hrb. Like... To je kvůli neurochemikálii oxytocin. Při sexu je mainly releasenut dopamin, proto pro tebe může být polibek příjemnější. Dobře, pane Walter White, ale já se teďka bavím o polibku všeobecně, nejenom před sexem nebo po sexu. Bitch, já budu vypadat jako ta Ježí baba prostě z Jiníček a Mařenka, až mi bude nějakých, nevím, 40. Takže vždycky tak prostě takhle srovnám záda. A to je taky jako automaticky, já se prostě vždycky jako uvědomím, že jsou kolem mě lidi, a nechtějí vidět tohle. Takže radši se vždycky takhle jako srovnám záda. Takže zkuste jako nad tím vždycky tak jako přemýšlet, True. Že vás ty lidi reálně můžou dělat takhle. Možná se natočte to, jak natočte si video, jak sedíte takhle a pak si na to video vždycky vzpomeňte, když takhle budete sedět a prostě automaticky narovnáte záda. Jak zvládáš menstruaci? Mně na menstruaci vždycky... Nezvládám, další otázka. A... vlastně jako ležím. Let's go! Další spicy otázka. Woo! Ale no, mě to pomáhá. Let's fucking go! Kluků ve
se vztahem, nebo prostě kolik jsi měla vztahu a s kolika klukama jsi se líbala, těším se na girl talk. Předhle, jak říkám, já jsem hodně jako dost vztahovej typ. Ty vole, já jsem dohromady měl, myslím, 4 vztahy. A jakože bych se s někým líbal a nebyl z toho vztah, tak to se mi stalo jenom jednou. A to bylo, že já jsem chtěl, aby z toho vztah byl, ale z té druhé strany nebyla iniciativa, takže GG. Vztahu jsem měl jenom jeden. A s kolika klukama jsem se líbala... I don't know, girl. Prvních pár jsem počítala, ale pak prostě you just don't count anymore, so yeah. Přijde mi, že se o tom moc nemluví, ale co ty a masturbace? Tohle je téma, který jakoby... K tomuhle já si taky nebudu moc co říct, protože opět jsou dvě odlišné pohlaví. Bigge si říká v hlavě, já už chci tu židli. Ne, asi, ty vole, jako zajímá, jaký sex, já už chci kurva tu novou Herman Miller židli. Neřekl, hele... Je to prostě normální, je to část tvýho. Kde to je? Nesnáším hookup culture, I want all dating a nevím where to find. Smazal bych ze svého slovníku tolik anglicismů a věřím, že to bude výrazně jednodušší. Taky nemám ráda hookup culture. Já vůbec nejsem tu člověka, který by prostě s někým spal jen tak na jednu noc. Já tam prostě musím vidět něco víc v tom vztahu. Už jsem to říkala tady nebo ne, na nějakou otázku. Ale když jakoby nevidím žádný... Já mám víc narozenin v roce než sexu. Počkej, jak jako víc narozenin v já už jsem to pochopil. Same. Long term... jak to říct? Jako long term relationship s tím člověkem a vlastně toho člověka vůbec neznám, ani nevím prostě jako jestli má nějaký sourozence nebo tak, tak prostě... Každopádně, jak říkám, každý úplně jiný. A jestli na to vyhovuje, to je prostě váš život. Já taky nemám ráda hookup culture, není to nic pro mě. Radši prostě bych... Já ale hlavně nevím, proč lidi jako z hookup culture dělají jako novou věc. Však to tady bylo odjakživané, že se lidi kurvili. Jako není novinka 21. století, si myslím. Měla třeba, nevím, pár vztahů za ten život. Nebo prostě vztah, se kterým prostě budu do té doby, než umřu. Než prostě milion přítelů. Same, to pociťuju, co je tady tohle? Če, co takhle si najít práci? A to vám říkám já jakožto youtuber. Takže tak, jak jsem říkám, já jsem jenom jeden vztah. A já vážně jako... Cloud je ten člověk, který by reagoval na celý videa a ke všemu by něco řekl. To je pravda, Cloud by řekl, jak to měl on, co se týče masturbace, dohromady. Do toho nebudu zacházet, to byl vtip. A došlo mi, že kdybych ho rozvíjel dál, tak by to byl hodně špatný vtip. Říkám něco long term, něco prostě... neřekla bych, že úplně jako high... Kam mě ty anglicismy za chvilku nakazej. To je prostě... To je jak Walking Dead... Tě kousne, vole, zombík a už to máš, vole, v krvi. Už se toho nezbavíš. Standards, ale vlastně asi jako na jednu stranu to tak možná vypadá, protože prostě se nehrnu do vztahu, nepotřebuju to teďkon. Jakože pokud něco přijde... Guys, so... today I... guys, you should... napít se water. Yes, of course. Oh, yes, voda, tak good. Yes, man. Okay, guys, I should eat some Orbitkas. Oh, no Orbitkas left, holy shit, what are we going to do? Kde uvidím, jakože to dává smysl s tím člověkem být, že prostě toho člověka mám ráda, že je na mě hodnej. Tak obviously, okay. Já si myslím, že stihneme ještě pár otázek, ale kdybyste chtěli part 2, nebo part 5 už, let me know. Mě tady to baví, protože jsou to věci, které vy chcete vědět, takže vlastně pomáhám vám a mě prostě baví. Like, I'm just like this terapeutická mom, you know? Same. Asymetrická prsa. Což mám já asymetrická prsa podle vás? Guys, to je věc, kterou my s Julčou řešíme úplně pořád, protože... Če, sorry, že tohle taky skipnu, ale prostě k tomu nemám moc co říct. Ať má holka jakýkoliv prsa, mně to je úplně jedno, ty vole. A jsou kulatý, hranatý, ať je to klidně Steve z Minecraftu, ty vole, všechno je to hot, kámo, to je úplně jedno. To měla taky tak a prostě jak dospívala, tak vlastně
teď to prostě srovnal, takže měla stejně, že asymetrický prsa jsou mnohem jako častější jak holky, který mají prostě úplně stejnou. To jsem si hlavně já nikdy ani nevšiml u holky, bych pravdu řekl, takže má větší prsa než polovina dnešních 20-letých holek. A řekla bych, že jako většina z nás má prostě jedno prso větší jak to druhý, so don't worry about that. Girl, musíš mi pomoct, prosím, jak se zbavovat knírku? Nezbavuji. Guys, nejlepší jsou takový, on to dám sem. Koupíte to úplně všude, vážně myslím, že už to mají i jako v drogerkách. A... Žádný nemáš, já jsem se zase 2 dny zpátky holil, nechte mě dýchat. Prostě jsem dát nějaký olejček, úplně jakýkoliv, nebo jakýkoliv sérum, který má... Řekl ti někdo místo Bigge velké E? Ne, ale týpek mi už na Instagramu píše 30 dní, takový to čekám, než mi Bigge odepíše, ale nepíše Bigge, ale píše tam čekám, píšu 30 dní Biggeovi, než mi odepíše. Já jsem svoji přezdívku nikdy neviděl jako víc hůř skloněnou. Máte doma, vezmete to a takhle prostě, takhle vlastně jakoby pojedete dolů, takhle opatrně a that's it. Hlavně to netrhejte, to bolí, to jsem zkoušela a nůžkama to tam máte takový malinký chloupky, ale tady s těma malinkýma holítkama, nevím jak to mám říct, jakoby tak vy prostě pojedete a úplně krásně se na to oholí, je to úplně v klidu, každý máme knírka, jenom u lidí, kteří jsou třeba blondětý, tak to nejde tak vidět, ale it's normal, ok? Tady to si kupte v drogerce, dejte si olíček, sérum and you're good. Jak se dostat z... Kamo, reálně muži v tomhle mají výrazně jednodušší život. Tady v tom prostě starání se o sebe. Že prostě jo, dobrý nějaká skincare možná tak a to je reálně prostě všechno. Tam to končí. Z rozchodů. Cože? Serum. And you're good. Jak se dostat z rozchodů? Nijak, dej tomu čas. Reálně nevyřeší nic jiného, než to, že tomu dáš čas. Ideálně, aby to bylo lepší, tak se zkusíš třeba nějak zabavit, nebo budeš prostě dělat jako něco pro sebe, ale to je jako celý, to jako není na to nějaký osvědčený speedrun. Nejhorší je, když někdo chodí třeba ze vztahu do vztahu, to je úplně nejhorší. Já jsem měla jenom jeden rozchod, kdybych měla třeba 5, tak bych vám řekla jakoby víc... víc. Nebo takhle, hlavně to individuální, někdo je schopný se z rozchodu dostat třeba za týden. Někomu to trvá klidně půl roku, to je strašně individuální. Věci, které jsem dělala po rozchodu, ale myslím si, že rozchody jsou strašně individuální věc, protože záleží, jakým způsobem jste se rozešli, co se stalo, jestli prostě je to takový, že jste se jenom jako odcizili, tak to si myslím, že je třeba jakoby jednodušší, protože prostě vidíte, že to nemá úplně smysl, ale když tam je třeba nějaký podvádění, nebo vám ten člověk prostě udělal něco, co se třeba jako nečekali, tak si myslím, že je to těžší, protože vy jste třeba mohli plánovat s tím člověkem něco dlouhodobějšího a on vám to prostě jako zkazil. Řekla bych, že třeba spoustu lidí chodí i na nějaké jako terapie, potom když je to jako zasáhne hodně, když třeba byli ve vztahu prostě několik let a ty konce rozešli, ale myslím si, že je vždycky prostě dobrý kamarádi, rodina, nějaké třeba cestování, abyste si prostě jako... Neříkám cestování úplně jako do cizí země, můžete prostě si udělat výlet, já nevím, do jižních Čech, prostě na Moravu, nebo do, já nevím, Plzně třeba. Já bych řekl, že všeobecně prostě platí zabavit se. A jako využij to ideálně, že máš prostě čas pracovat sám na sobě. Byla jsem někde v Plzni? Jo, jednou se školou jsem byla, nevím, proč napadla Plzeň. Jestli jste z Plzně, hi. Ale můžete si vážně udělat prostě, můžete jít na nějaký, já nevím, vážně kamkoliv, můžete prostě do Bratislavy vlakem. Jenom si vyčistit tu hlavu a nemyslet úplně na ten vztah. Hodit cukru, tady třeba čokoládu nebo zmrzlinu, kuchar nějaký... Do jisté míry, jo, je špatně, když to lidi přehánějí a kvůli tomu, že se rozešli, tak zežerou ty vole 2 obrovský čokoládový zmrzliny za den a pak jako... přiberou kvůli tomu vole 20 kilo a vymlouvají se, že to je kvůli tomu, že oni za to nemůžou, že se rozešli a že jim to pomohlo. To jako, nevím, no, zase nemusí být úplně perfektní seriály,
a třeba bavit se o tom, protože já si myslím, že můj problém je takový, že se vždycky snažím jako se vším vlastně vypořádat sama, ale občas je dobrý to prostě s někým řešit, protože můžete slyšet názory někoho třeba, kdo si prožil víc rozchodů, takže na to třeba má takový jakoby lepší pohled jak vy, jestli to je třeba váš první rozchod. Tohle je strašně moc pravda. Tohle reálně slyšet názory od druhých může být hrozně fajn. Protože takhle jsou třeba lidi kolikrát, co reálně mohli mít třeba nějaký manipulativní vztah nebo ukončili nějaký manipulativní vztah a teďka ty lidi to kolikrát jako vůbec nevědějí, že ten vztah jako mohl být manipulativní, dokud jako nepopíšou to, co se tam dělo někomu z té třetí strany a ten člověk ti řekne, ty vole, to reálně byla hyena, nebo ten týpek byl fakt jako kokot, ty vole, to jako není jako zdravá věc až pak třeba ti může dojít, že jako to reálně byl prostě toxický vztah. Takže tak, girl, nejlepší typ do vztahu, komunikace. Jop, true. Prostě mluvte s tím člověkem, říkejte mu, co chcete. Staň se manipulátorem, aby si to sám poznal. To je, zajímavé. Co máte rádi. Co očekáváte od toho vztahu? Ty vole, dneska je tady v chatu Walter White, Andrew Tate, kdo se ještě přidá? Já třeba mám... Já jsem... Takhle. Já se celkem bojím manželství a dětí, protože si myslím, že nad tím vážně jako přemýšlím hodně... do hloubky, není to prostě jenom takový jako, že budu mít prostě děti a budu jako v manželství, to bude super. Tohle nemá cenu overthinkovat, protože to stejně bude úplně jinak, než si to naplánuješ. Super. Já... Reálně, co se týče dětí, může se ti narodit dítě, který prostě bude ty vole posedlý satanem a prostě úplně ti to změní nějaký plány a nějakou trajektorii toho života. A neustále vidím lidi, kteří se prostě rozvádějí. Vidím to na internetu, vidím to prostě kolem mě. A není to úplně jako něco, co vlastně se mi jako líbí, protože jako malá jsem prostě chtěla. Narodí se paterčata ever. Prostě chtěla jsem být vdaná. Ale jak jsem starší a vlastně jako lidi se nezačínají super ptát na to, jako kdy budeš mít děti, když reálně nemám ani kluka. Ale vlastně jako je to takový, že si myslím, že čím se starší, tím víc se vás na to ty lidi budou ptát. A momentálně můj názor je jako takový, že vlastně jako nejsem úplně na 100% jistá, jestli vlastně jako chci být v manželství, když se vlastně jako víc lidí rozvádí, jak... Finally! Kamo, reálně s tímhle souhlasím, manželství je overrated. Svatby jsou overrated. Nepotřebuješ se ženit, aby si měl šťastný vztah. Je to prostě píčovina, ok? Vyhodíš za to zbytečně moc peněz. Dobrý, podepište třeba nějakou smlouvu, ať máte stejný příjmení. Ten zbytek okolo toho je akorát zbytečný halo pro pozornost. Podle mě můžou k tomu být fajn vzpomínky. Nevím, já prostě za mě je lepší, když... Ale to pro pozornost, to jsem řekl blbě, jo, samozřejmě. Ale za mě prostě lepší, když ty peníze, co utopíš do svatby, tak radši dáš do nějaké krásné dovolené a prostě třeba známým řeknete, že hele, oženili jsme se, máme stejný příjmení, zatleskají vám, dají vám třeba nějaký dárek, něco, bakšťus, hotovo, ok? Prostě svatby jsou overrated, extrémně, prostě, já nevím, já nechápu, proč je to tak moc zajetá věc, že se musíš ženit, vůbec prostě, já nevím, mně to přijde hrozně zbytečný, já prostě, přijde mi to, že to je taková nejvíc přehypovaná událost, protože strašně moc lidí si myslí, že ta svatba pro ně je něco, díky čemu ten vztah už jako nic nepřetrhne. Ale to je, doslova to dělá pravý opak. To akorát přináší do toho vztahu nový problémy, nový závazky a nový stres. Upřímně, to je prostě můj pohled na to. Jo, takže za mě prostě svatba ideálně, když to třeba chce ta holka, tak nějaká prostě malá. A zbytek ty peníze, co bys dal do té svatby, dáš do nějaké krásné cesty, máte stejný příjmení, oznámíte to třeba známým, čus, hotovo, prostě neděláš z toho žádný velký halo, protože ty lidi kolem tebe to stejně reálně tolik nezajímá. Prostě já neznám nikoho, koho by extrémně bavilo prostě chodit na svatby. Jasný, ty lidi jsou za tebe rádi, ty lidi ti to přejou, ty lidi se na tu svatbu rádi podívají, ale myslím si, že nikoho nerozdrtí, když žádná svatba prostě nebude. Co se týče tvé rodiny nebo kamarádů prostě. Je tam jídlo?
Tak se běž nažrat jinam! Běž se nažrat na rodinnou oslavu, dáme taky jídlo! Nebo také americké pravidlo, prsten na svatbě by měl být dražší než 3 tvé výplaty, prostě kravina. Hele, já na tohle mám prostě názor, který jsem už ty vole říkal v tolika videích, že kdyby někdo ty videa dal dohromady, tak to bude hodinová kompilace, kde já rozebírám, proč podle mě svatby jsou zbytečný. A já bych rád v tomhle pokračoval, v téhle diskuzi, já bych to rád rozvíjel dál, ale to video by mělo 4 hodiny, takže zůstanu tady u mýho názoru, klasicky, že prostě svatby jsou overrated, ok? Tak víc lidí jsou spolu. Tam je jídlo zadarmo a rodinný oslavy jsou jednou za 20 let. Já si prdel, ty vole, podle mě rodinný oslavy jsou několikrát do roka. Samozřejmě záleží, jako, no to, jako máš rodinu, že jo, ale já jsem reálně za celý svůj život byl tak na jedné svatbě. A na rodinné oslavě jsem byl tak, no to bych nespočítal. Jo, že si prostě na té svatbě řeknou, že budou spolu do konce života a hovno, za 3 roky se prostě rozvedou a já se tohle bojím. Takže... Já říkám, reálně zavádí to prostě zbytečný stres do toho vztahu, který tam předtím nebyl. Že jsem s tím hodně opatrná a opatrná jsem s tím, jsem, mám na to takovej, mám na manželství asi jako takový. Ne negativní, ani jako pesimistický, myslím, že... Ale tohle je based, to je based. Cením tento názor, cením. Moc cením. To je víc jako realistický názor. Moje rodiče jsou třeba spolu. Oni jsou spolu od 23 a prostě jakoby manželství mají prostě jako krásný. My vážně jako máme krásný vztahy, takže vlastně ani jako nevím, kde se tady ta myšlenka vzala. Myslím si, že prostě ze sociálních sítích a jako z toho, jak vážně vidím, že spoustu vztahů vlastně jako spolu ani nevydrží. Já bych řekl, já jsem si tenhle názor prostě utvořil přirozeně z toho, že mi svatby vždycky přišly jako prostě taková nic moc jako neříkající událost pro mě osobně. Děti, vlastně jakoby, jakmile si porodíte děti, tak ty děti prostě máte do konce života. A vidím jako spoustu vlastně jako matek na TikToku, který prostě o tom jako mluví, jakože... si to strašně moc nás jako romantizuje, což samozřejmě asi jako je z nějaký části hezký, že vlastně jako se těšíte na ty děti, až to bude super, ale vlastně pak, když se nemůžete třeba vyspat, nebo když prostě máte nějaký problémy třeba ve vztahu, zároveň máte vychovat to mimino, máte třeba i finanční problémy. Myslím si, že je to spoustu věcí, nad kterými vlastně ty lidi třeba ani jako nepřemýšlí předtím, než děti mají. Ne, no, prostě hrozně moc lidí se řekne, lol, budu mít děti, mají děti a najednou jim dojde. No way, já se o to dítě musím starat a to dítě občas přes noc řve, no to snad ne. A zjišťujou to během toho, co dítě mají a tady vůbec nechci vypadat jako někdo, kdo prostě ví všechno, protože já nejsem těhotná, nemám děti, ale jakoby přemýšlím nad tím tak, že vlastně si myslím, že tam je spoustu problémů, který vlastně pak musíte řešit a určitě nad manželstvím a nad dětma prostě přemýšlím tak jako z realističtějšího hlediska. Ne, to já, ale jak říkám, to já cením tenhle názor, to je dvoj TV za mě, to je prozatím největší dvoj TV z tohoto videa. A asi bych na to úplně jako neskočila hned, jakože bych se nad tím musela popřemýšlet a vážně bych musela znát toho partnera a co on chce a jak on chce vychovávat děti. Já přes noc neřvu a jsou mi 2 roky. Doslova řveš po každý, když jdu reagovat na cokoliv jiného, co ani bouchal. A tak. Guys, tohle to bude asi pro dnešní video všechno. Já si pojďme... Že to byl tak on, já jsem to moc nezaregistroval. Co on chce a jak on chce popřemýšlet a vážně bych musela znát toho partnera a co on chce a jak on chce vychovávat děti. Jo, to je true. Guys, tohle to bude asi pro dnešní video všechno, já se bojím, než když se mi ta kamera znovu vybije. Každopádně doufám, že se dnešní video toho klíbil, kdyby se chtěli dál. Rebuild života je, když se dítě naučí donést Pivsona. To psal Marvek Salduč do tady tenhle komentář. Další part, už třeba part 5. každopádně part 2 po 3 letech, tak mi dejte vědět a já to natočím. No a ještě reálně, hele, tohle byl v pohodě girl talk. Když to porovnám oproti té jak se jmenovala ta týpka? Vobecká. Když to porovnám s těma girl talkama s tou vobeckou, kde fakt jako polovina těch věcí mi přišly, že byly strašný sračky a nedalo se to jako poslouchat, jako fakt trhalo ti to jako uši, ty vole. Tak jako
tady mimo nějaký anglicizmy, na který já jsem trochu alergický, tak jako reálně úplně jako v pohodě názory bych řekl. A hodně věcí jako hodně sympaticky řečeno, takže bych řekl, že na úplně v pohodě. Čím, že mi to baví. Doufám, že vám toto video něčem pomohlo. Dejte mi tak vidět na Instagram nebo v komentářích a budu se na vás těšit do dalšího videa. Mějte se moc hezky. Bye. Bye. Tak. A jinak já jsem to dělala čaj, ani jednou jsem se nenapila. To znám. Ten čaj je ledovej. OK. Guys, 2. září mi vychází kolekce, nebo mi vyšla, já nevím, kde to vyšlo, kdy vyjde tady to video, ale 2. září na svátek vychází Eunoia kolekce, na kterou jsem strašně pyšná. Jsem pyšná na to promo video, který jsem udělala a doufám, že se vám bude líbit. Líbí se mi ta myšlenka a myslím si, že z těch 3 kolekcí, co teď mám, nebo i tady jsou to počítám, tak tady ta se mi líbí jak úplně nejvíc. OK, miniatura je strašně embarrassing. Hello guys, bye! Bye! Flash? Je tohle AI stream? Tvoje chaty jsou jak generované z ChatGPT. Chat, bude tam ještě něco v posttitulkové scéně? Postchamp? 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 Ne, nic tam, okej. Ale docela reálně v pohodě video. Fakt, jak říkám, já to nemám moc jako s čím porovnat. Viděl jsem ty Girl Talk jenom od Vobecké a... jsem 21letý manchild, ale jako sympatický video za mě. Sorry za ty věci, co jsem proskipoval, ale prostě neměl jsem úplně náladu, nebo ne náladu o nich mluvit, ale přišlo mi, že bych tomu úplně neměl jako úplně co přidat a byla by to forcen reakce, takže tak, ale za mě naprosto v pořádku.